Vaše rozkazy, pane. Rozumiem. Áno, pane. Idem na pozíciu. Som na ceste. Vyrážam. Som na ceste. Idem na pozíciu. Jasná vec. Počúvam. Rozumiem. Áno, pane. Cítim dym. To nie je dobré. Rychle! Vyrážam. Mlyny sú zničené. Našťastie to vyzerá, že tu nebol nikto, kto by sa mohol zraniť. Unáhlejte sa a pozbierajte vrecia so zásobami potravín skôr, než tiež zhoria. Tak ja to vypáčim. Ako rozkážete, pane? Vojna sa skončila, blíži sa zima. Kto so zdravým rozumom by podpálil mlyn? Musíme sa porozprávať s mlynárom. Statok nie je ďaleko. Poďme. Som na ceste. Som na ceste. Vyrážam. Rozumiem. Ako rozkážete, pane? Idem na pozíciu. Áno, pane. Myslíte, že je to mlynářův dům? Ak je tam niekto naživé, je našou povinnosťou pokúsiť sa mu pomôcť. Jasná vec. Niekto tam leží. Rozumiem. Prišli ste zabít i mne? Nie, pani. Sme československí legionári na ceste do Vladivostoku. Chceli sme nakúpiť zásoby vo vašom mlyne, ale keď sme prišli, bol v plameňoch. Kto to urobil? Bolševici. Dožadovali se, abychom jim předali zásoby na zimu jménem Lenina. Můj syn odmítl. Musíme živit rodinu, říkal. A tak ho zabili. A děti taky. Vy vojáci jste všichni stejní. Umíte jenom zabíjet. Jděte pryč a nechte mě umřít v pokoji. Jestli bolševici chtěli jídlo, proč nechali ty pytle schořet spolu s mlýnem? O jedlo vůbec nešlo. Tak to dopadá, keď odmietnete spolupracovať s Červenou armádou. Červení, ktorí zapálili túto farmu, sa nesmú dozvedieť, že sme tu. Ale nesmieme riskovať vlak. Nájdite si dobré miesto a preskúmajte kolaje pred nami. Ak je tam nejaký problém, aspoň budeme pripravení. Idem na pozíciu. Áno, pane. Ako rozkážete, pane? Rozumiem. Kryjem sa. Som na ceste. Vyrážam. Pošlite niekoho z ďaleko hľadom na tamten okraj. Prieskumníka. Hneď, kapitán. Zaujímam pozíciu. Áno? Idu do krytu. Hledám kryt. Hej! To červení zabili rodinu tej mlynárky a všetko spálili. Zaslúžia si smrť. Boho, voják. Červená armáda sa bude zodpovedať za zločiny proti svojim krajanom. Ale nie nám. Stále sme na ruskom území a čaká nás dlhá cesta domov. Nechceme si robiť nepriateľov.
Nemluvě o tom, že diplomatické incidenty by mohly ohrozit naši novou republiku. Dost řečí. Naspäť do vlaku. Možno cestou najdeme ďalšie zásoby. Už jdu. Připravit. Rozumím. Samozřejmě. Ano, pane. Naši vojaci už dlho neviděli žiadnu akciu. Čo keby sme si urobili strelecké cvičenie so strašiakmi? Moudrá volba. To nie sú strašiaky. To sú vypchaté čarodejnice. Pozor na Babu Jagu. Matku všech čarodejnic. Menej rečí, viac strieľania. Ano, pane. Jdu do krytu. Už jdu. Samozřejmě. Rozumím. Dle rozkazu. Rozumím. Už jdu. Samozřejmě. Ano, pane. Zaměřuju. Samozřejmě. Tu máš, Baba Jaga. Rozumím. Ano, pane. Dle rozkazu. My legionáři nikde nikoho nenecháme. Priveďte sem celou čatu, než dáte rozkaz na odchod.
Něco je zlé. Je tu příliš ticho. Vyrazte, ale majte oči aj uši na stopkách. Ano, pane. Už jdu. Ano, pane. Červení nechali pár dědinčanů nažive. Myslím, že potřebují pomoc. Rozumím. Jsem připraven. Dobře, jdu tam. Rozkazy? Postarám se o to. Čekám. Taká je Maroka. Už jdu. Povídejte. Ano? Rozumím. Dobře, jdu tam. Je to jen škrábnutí. Připraven. Jsme československý legionáři na cestě do Vladivostoku. Můžete nám povedat, co se tu stalo? Rudá armáda si přišla pro rekruty a zásoby. Řekli jsme jim, ať jdou pryč, ale oni se jen smáli a sebrali nám všechno, co chtěli. Každého, kdo se jim postavil, zabili. Viděli jsme nákladáky plné dělostřelecké munice, jak jedou k řece. Bydlí tam moje sestra. Jsem strachy bez sebe. Pomozte mi, prosím. Přišli jsme nakoupit zásoby. Nie sa zapliesť do ruských záležitostí, ale červení na nás zaútočili už skôr a očividne tu nechystajú nič dobré. Vlak proste nemôžeme riskovať, takže musíme i zistiť, čo sa tu deje. Vyzerá to, že ten most sabotovali. Budeme ho musieť opraviť, aby sme sa dostali ďalej. Nástroje a materiály najdete v nedalekém táboře, přímo támhle. Čekám. Podíváme se, co je uvnitř. Měním pozit. Ne! Postarám se o to. Jdu do krytu. Rozumím. Čekám. Už jdu. Dobře, jdu tam. Nepřítel! Ano, pane. Zaujímám pozici. Postarám se o to. Sláva Bogu. Co to bylo? Co zde? Tenhle je můj. Tebe aj přichází. Útočí! Čekám. Budeš žít. Povídejte. Postarám se o to. Čekám. Ano, pane. Ano? Rozumím.
Už jdu. Nepřítel podle všeho zaujímá dobrou obranou pozici v plném krytu. Bez dlouhého dostřelu či granátů budeme muset na jejich pozici vtrhnout. Dobře, jdu tam. Už jdu. Ano, jdu do krytu. Кажется, я что-то видел. Послухам, пане! Myslím, že to byl poslední. Ano. Povídejte. Připravenější už nebudu. Poslouchám. Zde rozumím. Hledám kryt. Ano, pane. Tady se to Rudými jen hemží. Asi by bylo dobré zůstat v utajení, co možná nejdéle. Hlavně nikdo nesmí omylem vystřelit. Střelba není zrovna nenápadná. Nepřítel! Schovám se. Poslouchám, měním pozici. Vidím nepřítele. Nebude to čekat, pane. Odpočívaj v pokoji, soudruh. Povídejte. Už jdu. Zaujímám pozici. Rozkazy? Hledám kryt. Poslouchám, pane. Měním pozici. Ano. Postarám se o to, pane. Zameriavám. Zde. Útočím. Čekám. Zaujímám pozici. Poslouchám! Zaměřuju! Povídejte, postarám se o to. Poslouchám! Zameriavám! Dobré. Keď teraz máme tu hnusnú vec za sebou, pozrieme sa, aká zlá je situácia. A teď je to moje. Našla jsem opravářskou sadu. Teď máme, co potřebujeme k opravě mostu. To má být vtip? Ano? Počúvám, kryjem se. Nie, to nejde. Nie, to nejde. Rozhodně nie. Čeká, rozumím. To by šlo. To má být vtip?
Pokud je tady nějaká vyhlídková věž, měli bychom ji obsadit, abychom měli lepší přehled o okolí. Postarám se o to. Dobře, jdu tam. Ano, ano, pane. To jsou určitě ty nákladňáky, které prevážejí dělostřeleckou munici. Musíme jich zastavit. Neexistuje nic, co by nezastavil granát. Hlavně nesmíme být moc blízko výbuchu. Povídejte. Ano, už jdu. Co se děje? Ano. Jsem tu. A to musí být? Rozumím. Přesně tak, pane. Zameriavam. Zaujímám pozici. Podle rozkazu. Odistiť! Zahodiť! Ten most vyzerá jako dokonalé město na prepadnutie. Ďalej by sme mali pokračovať až potom, čo zistíme, čo by nás mohlo čakať na druhej strane. Nemá niekto ďaleko hľad? Áno? Dle rozkazu. Podívám se, co tam je. Nepřítel! Vědí, že jsme tady. Přijdou si pro nás. Připravíme ten kulomet a dáme jim co proto. Vaše rozkazy, pane. Zaujímám pozici. Jsem připravena. Postarám se o to. Vaše rozkazy? Presúvám se. Rozkazy? Vaše rozkazy, pane? Tuto půjde. Tu sú! Bráňte sa! Pripravený. Poslouchám. Musím se někam schovat. Ano? Jdu do krytu. Ano? Jdu do krytu. Ano? Připraven, pane. Jdu do krytu.
Počúvám. Ano, zaujímám pozíciu. Rozkazy! Jdu do krytu. Povídejte! Ostatní nejsou tak hloupí, aby proti nám šli poté, co viděli, jak to jejich kámoši koupili na mostě. Takže povoláme dělostřelecký útok a postaráme se, aby ty hajzli zaplatili za svoje zločiny. Aha, ako to búcha. Prišli sme si pre zásoby na cestu. Vezmeme ich a vypadneme odtiaľto. Tie zásoby sa mi veľmi brať nechce. Červení ich určite ukradli tým dedinčanom. Vesničané sú mŕtví. A jestli sa nepohneme, budeme mŕtví i my. On, sem na ceste. Ano? Áno. Počuť, zaujímám pozíciu. Rozumím. Jdu do krytu. Ano. Podíváme se, co je uvnitř. Látky můžeme použít na uniformy a deky. Půjdeme do srdca Sibíry a... Zima se blíží. Pokračujte. To je uhlie. Skvelé. Palivo je ta najcennejšia surovina na našej ceste. Nie je naša najcennejšia surovina jedlo? Ovšem. V dalším depu bychom si měli koupit lokomotivu, která jezdí na borůvky. A možná bychom mohli pálit borůvky, abychom se ve vlaku přes Sibiř zahřáli. Ano. Podíváme se, co je uvnitř. Ano. Zaujímám pozici. Jsem na cestě. Když myslíte? Jako by se stalo. Ten, kdo tady nechal všechnu tu munici, musí být velmi zdatný s bajonetem. No, keď mi v guľomete dôjde munícia, je to len bremeno. Jednoducho by som privolal dielostrelecký útok. Už jdu.